V roce 1956 založila jeho královská výsost princ Filip, manžel britské královny Alžběty II. Program DOFE. Ten je určený pro každého bez ohledu na zázemí, fyzické schopnosti, dovednosti nebo zájmy. Tato mezinárodní cena vévody z Edinburghu má za cíl rozvíjet mladé ve třech oblastech, a to v pohybu, dovednostech a dobrovolnictví. Já mám moc velkou radost, že Zlínský kraj vlastně byl tou úplně první vlaštovkou v programu DOFE, protože jako první škola vůbec v České republice se zapojilo naše gymnázium Lesní čtvrt ve Zlíně už v roce 1995 a v současné době máme podepsáno memorandum právě pro tu ještě důraznější podporu. Každá škola, která vlastně se přihlásí a je zřizována Zlínským krajem, tak dostane od Zlínského kraje příspěvek, ale zároveň to moc stojí i na těch koordinátorech, kteří svoji práci dělají ve svém volném čase dobrovolně a ze svého nadšení. Proto na půdě hejtmanství došlo k poděkování všem těmto lidem, kteří program podporují. Hlavním bodem ceremoniálu však bylo předání bronzových a stříbrných certifikátů členům klubu. Jeden takový si odnesla například Simona Rozehnalová. My jsme vyrazili tady na naši stříbrnou expedici společně se třemi kolegy z našeho gymnázia. Vyrazili jsme vlastně do oblasti Podyjí, takže jsme tak nějak přeskakovali Česko-Rakousko. Celkem jsme tam strávili 3 dny a nachodili poměrně dost kopců. Bronzový certifikát si zase odnesl Josef Bár, který se rozvíjí ve hře na bicí běhu a v rámci dobrovolnictví dělá vedoucího ve skautu. Na programu oceňuje především to, že se začal věnovat věcem, na které si nebyl schopný vytyčit čas. Běhával jsem možná maximálně 1 do týdne, spoustakrát jsem radši zůstal doma, než abych šel ven, ale díky DOFE jsem opravdu začal běhat pravidelně a jak už bylo zmíněno předtím, teď vlastně běhám každý den. Délka trvání programu záleží na tom, jakou si studenti zvolí úroveň. Na výběr je dokonce zlatá, kde účastníky čeká kromě 4 základních oblastí ještě rezidenční projekt, který mohou absolvovat v Česku i v zahraničí.